Krásný den, vítám vás u živého vysílání a rozhovoru z dílny Podnikání z pláže. Já jsem se před časem rozhodla, že ty desítky nebo možná už stovky úspěšných online podnikatelů, kteří jsou zároveň experti na nejrůznější oblasti lidského života a poskytují nejrůznější služby, know-how, zkušenosti a znalosti, takže tyhle lidi chci zvát k inspirativním videorozhovorům, na které se můžete dívat živě, ať už ve skupině Podnikání z pláže nebo na fanpage Podnikání z pláže a v záznamu potom na blogu. Takže vás vítám u jednoho z prvních rozhovorů s jednou z mých plážovnic. Pro ty, kdo mě třeba neznáte, tak mé jméno je Stáňa Stiborová, jsem autorkou projektu Podnikání z pláže, stejnojmenné knihy a kurzu, ve kterém dávám lidem srozumitelné a funkční návody a postupy pro jejich online podnikání a zároveň je jemně vedu do hloubek jejich duše. Objevení toho, kdo jsou, aby pak svými dary mohli obohacovat tento svět. A jedním z těch lidí je žena, která prošla mým kurzem v roce 2015 a je mým dnešním hostem a je to online podnikatelka a zároveň učitelka na základní škole Jára Bednářová. Takže já ji teďka připojím k nám do streamu. Ahoj Járo. Ahoj, všechny zdravím. Jaro, možná na začátek se představ svými slovy. Já jsem něco málo teďka o tobě řekla, ale jestli chceš říct něco na úvod, kdo jsi a čemu se věnuješ, tak to určitě bude fajn. Tak mé jméno už padlo. Jmenuji se Jára Bednářová, jsem učitelka a vlastně od začátku se v online podnikání věnuju úplně stejné profesi. Takže na svém webu ukazuju vlastně rodičům, jak přežít školní docházku svých dětí a nezbláznit se. To znamená, dávám tam různé tipy, rady, jak si zjednodušit domácí vzdělávání svých dětí, domácí přípravu do školy. Mm-hmm. Ty jako učitelka na základní škole, to je vlastně taková profese, u které si možná hodně lidí řekne nebo pomyslí, že tohle to rozhodně nejde dělat online, protože učitel musí být s těmi svými žáky. Tobě se už ale hodně let daří pomáhat rodičům právě díky online podnikání, díky tvému webu, článkům, videím. Jak to vlastně funguje, co děláš a jak pomáháš rodičům a možná i učitelům? A funguje to úplně skvěle, funguje to čím dál tím líp. A je fakt, že vlastně je to založené na nějakých článcích, postupně jsem vytvořila několik e-booků, což je úplně skvělá cesta, protože jakmile si to se prostě dostane mezi spoustu lidí, mezi spoustu rodičů, které vůbec neznám takhle osobně, tak vlastně se mezi ně dostane spoustu typů rád, které můžou využívat. Začali to hodně využívat teda i učitelé, což jsem ráda. Postupně jsem otevřela online kurzy. Momentálně máme pro rodiče předškoláčku a pro školáčky. Mě to hrozně baví, mám z toho velkou radost, protože vidím opravdu ty zpětné vazby, jak to pomáhá a jak se to vůbec dostává mezi ty lidi, což před 5 lety mi přišlo absolutně těžko uchopitelné, jak to vůbec mezi ty lidi dostat, ale čím déle to vlastně člověk dělá, tak tím nějak více získává tu svoji komunitu, ty svoje lidi a je to opravdu fajn, když člověk může prostě takhle na druhou stranu republiky úplně lehce prostě něco předat, nějakou důležitou informaci, kterou ten člověk zrovna hledá. Mm. Takže v takovém tom nějakém osobním bychom se vůbec nesetkali, ale takhle díky internetu je to prostě otázkou pár kliků. Mm. No určitě, ono vlastně dlouho si lidi nedokázali úplně představit, jak by mohl učitel versus studenti, a to nemyslím jenom jako ve škole, ale i v různých dalších vzděláváních, jak by to mohlo fungovat online. Samozřejmě i dospělí se vzdělávají. A mně právě přijde super, že díky onlineu se může s tím lektorem setkat, i když on třeba žije v Ostravě a ty žiješ v Praze, tak můžeš vlastně mít přístup k tomu jeho know-how, k těm zkušenostem a to velmi snadno, aniž by člověk musel někam jezdit. Já to třeba osobně dělám skrze online kurzy, ať už skrze videa nebo formou textu v těch online kurzech.
chceš dát třeba nějaký konkrétní příklad, jakým způsobem vlastně ty s těmi rodiči třeba, kteří si koupí tvůj e-book nebo nějaký online kurz, jak to prakticky probíhá, možná ať si lidi dovedou představit, jakou formu to může mít? Komunikace s těmi rodiči? No, nebo vem třeba některý z těch tvých kurzů. Já vím, že ty máš nějaký kurz pro třeba pro předškoláčky, že jo? Tak jak to třeba prakticky vypadá, takový kurz? Takže prakticky naprosto po přihlášení vlastně do toho kurzu rodiče mají přístup k videím mým, k textům, k obrázkům pro děti, k listům plných aktivit pro děti. Můžou tam vlastně využívat takhle úplně všechno. Kdo má rád videa, podívá se na videa, kdo si radši přečte, tak má to samozřejmě napsané i v psané verzi. A dost jsme v kontaktu, takže jakmile prostě se někomu vyskytne v rámci nějaké prostě věci, nějaký problém, tak to samozřejmě můžeme hned i vykomunikovat. Takže jsme spolu hodně v rámci toho, jak běží ten kurz, jsme vlastně spolu hodně v kontaktu s těmi klienty. Ale můžou vlastně využívat úplně všechno. Myslím si, že momentálně právě nejlépe jedou ta videa. Mm-hmm. Že lidé, než aby se zdržovali čtením těch článků, že radši zhlednou video, kde to mají hned prakticky, vidí to a můžou to hned v praxi nějaký ten tip, jak s tím předškoláčkem pracovat, využít. Zároveň si k tomu stáhnou pracovní listy, o kterých tam mluvím, takže řekla bych, že je to takové jako komplexní celé dokola. Ona možná ta naše generace, jako těch rodičů, kteří teďka vychovávají malé děti, je trošku hozena do vody v něčem, co úplně neznali, protože řekněme, že před těmi 20 lety ta domácí příprava fungovala trošičku jinak, než funguje dnes, takže já se přiznám, že já jako rodič jsem třeba trošku jako tápala, jakým způsobem se s dětmi učit a úplně jsem to nevěděla a ne vždy ta škola funguje natolik, aby učitel měl prostor s tím rodičem probrat, co vlastně to dítě potřebuje nebo jakým stylem se s ním má učit. Já třeba jsem byla dítě, které to úplně nepotřebovalo, takže mě pak třeba po těch 25 let později nebo 30 let později překvapilo, že najednou se musím tomu dítěti nějak věnovat a vlastně jsem vůbec nevěděla jak, takže mně přijde fajn, že se člověk může takhle jako přes internet dozvědět jak. K tomu mě napadá teďka vlastně vzhledem k aktuální situaci v Česku, kdy spousta nebo všechny děti zůstaly doma a školy přestaly fungovat, tak určitě pro spoustu rodičů je to jako extrémně nová situace. Pro mě osobně třeba až tak moc ne, protože jak s dětmi cestujeme, tak je každý rok máme třeba měsíc na cestách, kdy se s nima musím učit doma. Ale ten měsíc mi teda vždycky stačí. Jo. A teďka jako spousta lidí má doma děti nebo i několik dětí a mají je učit. S jakými problémy nebo obavami se teďka ti rodiče nejčastěji setkávají? Co se tak k tobě teď dostává od rodičů? Všeobecně nejhorší je učit si vlastní děti. To ví i učitele, že opravdu nejhorší je učit si vlastní děti. A jako rodiče teďka, všichni děti, rodiče, učitelé, prostě teďka situace, kterou nikdo nezná, nikdo prostě neví, jak na ní reagovat, všichni se vlastně učíme za pochodu. Nejvíce teda, co rodiče řeší, o čem mi hodně píšou, je, jak vlastně vůbec to své dítě zaujmout, jak vlastně udržet ho v nějaké soustředěnosti, alespoň nějakých požadovaných 15-20 minut. A rodiče to teďka mají o to těžší, že nemají vystudované vysoké prostě pedagogické fakulty a nechodí na semináře, jak s těmi dětmi pracovat a najednou mají převzít nějakou roli učitele. Takže nejzásadnější, nejdůležitější je prostě komunikace s tím učitelem, protože ten učitel ví, jak to dítě pracuje, jestli to na maminku doma jenom zkouší, nebo jestli opravdu si s danou látkou nebude vědět rady a chce to trošku dopomoci jiným způsobem. Takže já teďka nejvíce všem rodičům doporučuji opravdu komunikovat s tím učitelem. To je teďka prostě nejdůležitější. No a teď, když se podíváme na tu druhou stranu, s jakými překážkami, obavami se setkávají ti učitele. Já se přiznám, že jako z pohledu rodiče, a možná to tak bude mít hodně jako jiných rodičů, tak jednu stranu, jako když vidím ten zával toho obrovského množství učiva, protože moje děti jsou už na druhém stupni, kdy jako fakt tady nad tím sedíme od rána do večera, tak jako mám někdy chuť si trochu zanadávat. Na druhou stranu,
tohle to samozřejmě není chyba těch učitelů a jsou teďka postaveni z mého pohledu do velmi jako těžké role, což vnímám, že jako se rozjíždí třeba u nás ve škole poměrně hezky, teďka začíná nějaká jako online výuka, ale pro hodně učitelů to musí být jako opravdu stresující situace. Jak to vnímáš ty z pohledu toho učitelů? Je to přesně tak, jak jste říkala, a tak jak to je prostě nové pro ty rodiče, tak je to naprosto nové i pro nás učitele, protože my jsme zvyklí mít ty svoje děti pěkně ve třídě, pracovat s něma a najednou z ničeho nic prostě situace, kterou nikdo nezná, nikdo neví, jak má pracovat. Ale všichni jsme dostali jasný pokyn, že musíme prostě dětem posílat úkoly. Nikdo v tu chvíli před těmi 14 dny v úterý nevěděli, jestli to bude třeba jenom týden 14 dnů, nikdo si nedokázal představit, že by to byl prostě měsíc. Teď už víme, že to bude daleko déle. Takže první pokyn byl, posílejte úkoly, protože musíme dodržet nějaké tematické plány a výstupy v rámci AŽVP. Takže hodně učitelů to opravdu naprosto zodpovědně prostě pojalo tak, že začalo posílat učivo, prostě zalistovali učebnicem a říkali si, tak příští týden jsem chtěl probrat tohle, tak to pošlu. Ale opravdu teď vlastně, jak už to běží nějaký čas a jak ti rodiče zjišťují, že takhle to nejdou, učitelé zjišťují, že takhle to nejdou, tak já teda opravdu smekám před spoustou starších kolegyň, které se opravdu do toho zapojily a začaly natáčet videa, začaly prostě řešit nějakou online výuku, učí se za pochodu všichni, jak to prostě se naučit. A ty postupy teďka během tohoto týdne, co všechno prostě vzniklo za výuková videa, to, co si všechno učitelé mezi sebou začali sdílet a navzájem si pomáhat a navzájem si prostě přeposílají videa, které posílají i rodičům, tak si myslím, že v tomhle je opravdu velký posun. A já myslím, že za měsíc budeme zase dál, jo? Že opravdu budou mít ulehčenou práci ti rodiče doma a ti učitelé opravdu tím, že získávají takhle zkušenosti, tak myslím si, že za měsíc to bude daleko pohodovější pro všechny. Už příští týden si myslím, jo, protože opravdu už jenom teďka za těch 14 dnů mi přijde, jakože ten pokrok v tomhle směru opravdu jako hodně velký. A hodně učitelů se naučilo teďka prostě v tomhle trošku už ví co a jak a už to bude si myslím jenom lepší a lepší. Opravdu smekám před všemi kolegy, kteří se do toho takhle prostě pustili. Málo který učitel zůstal si myslím u takového toho striktního zadávám úkoly a vy vyplňujete a komunikuji jenom přes e-mail, jo, ale jako i tohle se samozřejmě stává, nicméně taky postupně se učitelé začali domlouvat vlastně mezi předměty. My na prvním stupni to máme opravdu lehké, já si svým prvňáčkům pošlu to, co potřebují a vím, že více je nějak nezahlcují, ale kolegyně na druhém stupni na středních školách to měli o to těžší, že se nejdříve museli skoordinovat a to taky chvilku trvalo, takže si myslím, že opravdu už takový to nejhorší už je za námi v tomhle směru, jo? Teď už to bude si myslím jenom lepší i na tom druhém stupni, na těch středních školách. No. Mm-hmm. Jak tak o tom mluvíš, tak si říkám, že je to vlastně i docela příležitost k tomu, k něčemu, co by se jinak v tom školství vlastně jako nemohlo stát, protože je to obrovský kolos a vlastně jako přimět učitele, aby se nějakým způsobem jako zdigitalizovali tu komunikaci, by bylo samozřejmě nemožné, takže jako v každé krizi se skrývá nějaké semínko příležitosti. Já ho tam teda jako vidím, byť jako teďka je to asi ještě pro všechny jako strašně těžké a možná jako by ani nechtěli to slyšet, že je to příležitost, ale vnímáš to ty jako příležitost do budoucna, jako až ta škola poběží normálně, takže tohle to, co se teď učitelé i rodiče naučí, takže to může přispět jako k tomu běžnému fungování. Aby těm dětem se třeba v tom fungovalo líp, nebo ta osa té komunikace, prostě škola, rodina byla nějak jako více pohodovější. A já teda pořád v tom vidím to pozitivum, protože i spousta učitelů daleko více komunikuje s rodiči a spoustu rodičů daleko více komunikuje s učiteli. Takže tady po téhle stránce já v tom vidím jenom plusové body, protože řekněme si, někde to prostě mnohdy skřípalo a teďka opravdu ti rodiče jsou prostě i s těmi učiteli, i učitelé z rodiči nuceni najít tu společnou řeč a nějak se domluvit. Takže já věřím, že v tomhle směru bude jako fakt velký pokrok, že se nám bude snáze komunikovat. Prostě si teďka na to zvykneme mezi sebou více nějak spolupracovat, komunikovat. A další velkou pomoc teda fakt vidím asi v tom, že prostě začínají se natáčet ta výuková videa a podobně.
Takže do budoucna, když bude nějaké dítě nemocné, paní Šlokalo prostě odkaže na nějaké výukové video, které prostě v této době někdo natočil. Takže jako jo, a hlavně těm učitelům už tady ta znalost zůstane. Takže všichni učitelé, kteří teďka toto začínají dělat a jsou to opravdu lidé, kteří říkají, že ještě před týdnem tyto věci absolutně neuměli, neznali, tak už to zůstanou pravděpodobně dělat, protože svým způsobem je to daleko jednodušší tohle, tak si třeba něco připravit i pro nemocné děti a podobně. Takže já v tom prostě vidím přínos. Nakonec to bude prostě, jak se říká, všechno špatné pro něco dobré. Já to z pohledu rodiče vnímám stejně. Nebo teď ještě, kdybych to vzala z pohledu člověka, který má poprvé v životě natočit video, tak to je samozřejmě jako strašný stres. Já si moc dobře pamatuju na to, když jsem poprvé měla natáčet svoje video, které mělo trvat 5 minut a mě to trvalo 6 hodin. Jo. Jsem to jako nějak technicky zvládla, než jsem si přestala připadat trapna a tak. Takže vím, jak je to náročné a že jako smekám před každým, kdo teda se teďka do toho pustil. Zároveň to, co říkáš, že potom tohle se může velmi pomoct v tom běžném fungování, když jsou děti nemocné, anebo když jsou na cestách. Jo? Protože my, když jsme na cestách, mě se na to často lidi ptají, tak děti chybí třeba, letos chyběly jenom 2 týdny, oni jak jsou větší, tak už moc nechtějí chybět. Jo? Ale když byli menší, tak chyběly třeba i 4-5 týdnů ve škole. A já jsem se učila s nima. A pro mě bylo strašně těžké udržet vlastně, kde přesně teďka jsou v rámci toho vyučování. Když jsem musela pořád psát e-maily, že jo, když byli ještě na běžné státní škole, tak tam jako vlastně to bylo ještě o to těžší, že třeba paní učitelka se mnou nekomunikovala ani tím e-mailem, protože na to nebyla zvyklá. A vlastně nechodila na ten mail, jo. A tím pádem vlastně pro mě bylo těžké ty děti učit. Ale kdybych jich mohla třeba jednou za týden pustit jako video, kde by byla vysvětlená ta látka, já už bych pak dělala jenom ty úkoly, tak by to bylo samozřejmě mnohem jednodušší. Teďka, co vidím, ten systém, který děti dostali v rámci nějakého online Microsoft Office, prostě nějaký takový jako systém, a tam mají různě zadávané ty úkoly a tak, tak jsme se s dětma shodli, že jako kdyby tohle to fungovalo jako běžně, že by tam ty úkoly měly takhle zadávané, že by ta škola pro ně i pro nás rodiče vlastně daleko přehlednější. Takže já v tom vidím taky hodně přínosů. A tím, že to teda bude trvat poměrně dlouho, asi ještě tak si myslím, že se to docela ukotví. A že si v tom postupně všichni najdou nějaký rytmus, no. A hlavně ti učitelé už se to nebudou muset učit. Už to budou umět a o to jednodušší to potom pro ně bude. No. Teďka, jako samozřejmě ne každý rodič, nebo ne každá rodina, ne v každé škole to funguje tak, že by fungovala online výuka. Pořád to ještě někde funguje tak třeba, že posílají, vypracujte tady těch x stran v pracovních sešitech, což jsem teda zažila většinou já na cestách. A než jsme vyplnili prostě ten český jazyk a tu matematiku, tak to trvalo jako fakt několik hodin denně. A vlastně už nebyl moc prostor na to, abych jako to dítě vtáhla do děje, aby jsme to udělali nějak hravě, aby jsme mohli nějak jako zábavnou formou se to naučit. Ale bylo to jenom o tom jako oddrtit ta cvičení v těch pracovních listech. Takže možná taková nepopulární otázka, jak to učení s těmi dětmi vlastně pojmout, jako držet se toho, že musím paní učitelce odevzdat vyplněné pracovní sešity nafocené, anebo se držet toho, že to dítě to chci naučit a prostě si budeme hrát s násobilkou venku na procházce nebo jako nějakou hravou formou, jak to vidíš? No já osobně to dělám tak, že mé děti nemusí vyplňovat cvičení. Já to říkám pravidelně rodičům, když je dítě nemocné, jim samozřejmě řeknu, kterou látku zrovna probíráme, ale vždycky jim zdůrazňuji, že opravdu je naprosto zbytečné vyplňovat všechna cvičení, protože to, že má to dítě vyplněné cvičení, to mi nic nevypoví o tom, že toto dítě skutečně umí. A všichni víme, jako mnohdy to rodiče sami ventilují různě na diskuzích, že než aby se zdlouhavě to vysvětlovali svým dětem a zdržovali se s tím, že to stejně vyplní za to dítě. Což je naprostý nesmysl, to je úplně špatně pro všechny strany. Takže já osobně jsem zastáncem toho trošku více důvěřovat těm rodičům a opravdu mít v nich tu důvěru, že je v jejich zájmu, aby toto dítě umělo. Takže máte třeba umět vyjmenovaná slova po B,
procvičujte si to, jak chcete, ale ať to dítě prostě zvládá v nějaké přiměřené míře. My už to potom dobereme samozřejmě, procvičíme pořádně, ale jestli to mi to dítě vyplní x stran v pracovním sešitu, což málo koho baví, anebo jestli to prostě bude hrát formou pexesa na výjmenovaná slova, nebo nějakého online cvičení, bych opravdu nechala na toho rodiče. Jenomže na to spoustu učitelů zase řekne, že hodně učitelů prostě všechno háže, hodně rodičů, hodně všechno prostě háže naopak na školu. Že naopak hodně rodičů řekne, já nic, školo, ty se starej, ty to máš moje dítě naučit. Takže zase je to o celkové komunikaci, protože pokud rodiče od toho budou dávat ruce pryč, tak učitelé více budou tlačit do těch cvičení a do všeho. Takže já dávám důvěru rodičům, ale opravdu je zapotřebí, aby i ti rodiče převzali nějakou zodpovědnost za to vzdělání svých dětí. Mm. Takže zase, na obou stranách je prostě nějaká, chce to nějakou váhu na obou stranách. Mm. Je to zase určitě o tom, jako, jak je to ten rodič naučen, nebo co očekává, že jo? Já jsem ze začátku, když moje děti začaly chodit do školy, očekávala, že se to naučí všechno ve škole, pak mě překvapilo, že to tak není a že to musím vzít jako do svých ruk, ale trvalo to pár let, než jsem to pochopila a než jsme si to pak i vysvětlili se školou. A jsem za to vděčná, protože jako vlastně u nás to, že se učím s dětmi, nebo obzvlášť teda s jedním dítětem, tak pro nás je to super společný čas, jako který bychom jinak nestrávili a musím říct, že mě osobně teda baví třeba hlavně dějepis, jo. Že teď vidím ty věci úplně jinýma očima, než když jsem byla v tom jejím boku a musela jsem se to drtit na spaměť. Mm. A tak teďka to najednou vidím úplně jinak jako dospělý a konečně mi to jako zacvakává. Jo. Takže jako já vnímám, že pro mě to je přínosné, jo, učit se s tím dítětem třeba tady tyhle odborné předměty, protože si to tak nějak jako osvěžím. Takže možná je fajn, když k tomu ten rodič přistoupí takovým jako stylem. Je to i pro mě přínosné, je to hodnotný čas, který strávím s tím dítětem, kdy můžu pochopit, jako, kdo to dítě je a jako nějak si to s ním užít. Což samozřejmě nevždy funguje, protože já jsem třeba se svým dítětem zažila i situace, jako kdy ve mně bublala zlost, měla jsem chuť řvát prosté věci a mlátit hlavou do zdi a dítě mělo chuť zalézt pod stůl a utéct. Prostě někdy to je těžké a vlastně ten rodič úplně jako neví, jakým způsobem by to tomu dítěti předal a má pocit, že mu to vysvětlil úplně nejlíp, jak mohl a nakonec vlastně to dítě tomu nerozumí, takže jakou dala bys nějakou konkrétní radu rodičům ty, aby se z tohohle nezbláznili a aby si to spíš třeba mohli užít? No, na prvním stupni je to fajn, když se to fakt může pojmout prostě tou hrou, jo, ale věřím, že na druhém stupni už tohle se aplikuje v domácím prostředí velice, velice špatně. Takže zase na tom prvním stupni je to daleko jednodušší. No. Tam opravdu ty děti se více natchnou pro nějakou hru, ať už je to výuková, oni si kolikrát ani nemusí uvědomit, že počítají násobilku, když zrovna u toho hrají nějakou hru a ještě když se jim u toho daří porazit vlastní rodiče, že to je prostě úplně super, to je baví. Ale je pravda, že co se týče toho vysvětlování, to je prostě těžké. A tam si opravdu myslím, že by měli prostě být nějaký sborník nějakých návodných videí, kde by prostě bylo učiteli ukázáno prostě, jak se to může vysvětlit a podobně. No. Protože přece jenom ty děti mají prostě automaticky naučené, že ti učitelé se nějak poslouchají, jo. Na ty maminky to spíš doma zkusí, jakože různé finty, aby nemuseli. Určitě. Takže to mají to vždycky horší. Ty jsi zmiňovala různé hry. Já si pamatuju, že když byla Anička na prvním stupni, že jsme hráli některé z her, které jsme měli od tebe. Můžeš třeba zmínit nějaké konkrétní věci, nebo kde by to mohli rodiče najít, když budou chtít tohle se inspirovat u tebe na webu Škola Zvesela? U mě na webu? Máme buď přímo v těch článcích mnohdy jsou přímo různé typy a přímo věci ke stažení a vysvětleno, jak se s tím dá pracovat, nebo potom v sekci pro rodiče. A ty si myslím zrovna tenkrát měla tu ufonskou násobilku, což teda ta teďka taky celkem dost jede a hrávala jsem mu hodně i s třetíky. Oni teda fakt jako rádi hrávali, bavilo je to. Takže tady toto
Přesně ono, jo, že ty děti počítali tu násobilku úplně zaujatě, prostě bavilo je to a klidně i 20 minut a ještě si to protáhli na přestávku. Takže v tomhle je to prostě super, no. Mm-hmm. A máš nějaký tip, když jako fakt vidíš, že to dítě to jako absolutně nechápe, tak jestli jako fakt mlátit tou hlavou do zdi, anebo co v tu chvíli udělat? Mně jako něco napadá, ale jakože co by napadlo, nebo jak bys to řešila v tuhle chvíli ty, nebo co bys doporučila rodičům? Já se vždycky snažím najít nějaký v tu chvíli úplně jiný způsob, jo? Ale věřím, že rodiče, kteří mně se to řekne, já mám praxi 20 let a vyzkoušených už několik věcí, rodiče v tu chvíli prostě neví. Jako zase bych asi doporučila prostě obrátit se na toho učitele. A ten učitel by opravdu měl být kompetentní v tom, aby dokázal poradit hned několik prostě možných způsobů, jak tu konkrétní věc prostě vysvětlit. Pořád jsme u té komunikace rodič versus učitel. To je vzájemné komunikace, protože opravdu oběma stranám jde vlastně o to dítě. Takže by se měli snažit nějak tomu dítěti pomoct. Takže určitě prostě vykomunikovat to nějak, najít nějakou tu společnou cestu a najít prostě, co konkrétně tomu dítěti zrovna v tu chvíli pomůže. Protože ve finále z toho budou profitovat všichni, že? Dítě, učitel i rodič. Takže společnými silami na něco přijít. Mně přijde super tohle, že vlastně teď vlastně mnoho z nás rodičů bude donuceno tady do té komunikace se školou, protože možná v tom běžném fungování toho rodiče ani nenapadne, že by měl něco takového s tím učitelem řešit a že by se měl zeptat toho učitele, jak se má s tím dítětem tu danou věc učit nebo jak mu to má vysvětlit. A mně třeba osobně hodně pomohlo, když jsme si s učitelkou popovídali o tom, jakým stylem se máme učit. A vlastně pro mě to bylo úplně aha, tak tohle to by mě jako fakt nenapadlo. Jako to, co konkrétně ona určila jako vhodné pro moje konkrétní dítě, jakože to neznamená, že by tenhle stejný postup byl vhodný pro jiné dítě, ale byla pro mě jako rodiče docela úleva, ale myslím si, že hodně lidí má zafixováno, že jako zeptat se na něco znamená ukázat jako svoji slabinu nebo ukázat jako, že nejsem dost dobrá a tak se ptám, protože takhle jako ta naše generace byla trošku vychovaná, takže možná je fajn nějak jako ty rodiče i podpořit v tom, jako ať se toho nebojí, že to je v pořádku, že třeba ten učitel na to čeká, nebo že to udělá rád, nebo možná by bylo fajn, i kdyby ti učitele vlastně oslovili ty rodiče a řekli, nebojte se mě zeptat. Co myslíš? A určitě. Určitě z obou dvou stran, protože ten učitel mnohdy vidí v tom vyučování, že prostě někde to drhne a chtělo by to s něčím dopomoci. Je pravda, že zase ne všichni rodiče jsou ochotní poslouchat nějaké ty rady učitelů, jo? Že to vemou i z druhé strany, jako co ty mi budeš tady radit, je to moje dítě. Jo? Takže zase je to o tom, aby se ti lidi prostě nějak domluvili mezi sebou, ale opravdu by si měli uvědomit, že rodič má nějaký prostě cíl, ke kterému chce s tím dítětem v rámci té výuky dojít. Ale učitel je ten, kdo zná tu funkční cestu, jak k tomu cíli dojít. Takže opravdu rodiče by měli důvěřovat tomu učiteli, že opravdu jeho cílem je také projít a ukázat prostě tu cestu, jak dojít k tomu cíli. Takže zase spojit síly, ale nechat si opravdu pomoct od toho učitele. Konec konců on na to studoval, aby dokázal těm dětem pomoct, jo, ale potřebuje taky prostě pomoc té druhé strany od těch rodičů, aby si toho prostě opravdu poslechli, akceptovali jeho rady a pochopili, že to opravdu i ten učitel myslí s tím dítětem dobře. Mně ještě napadá jedna otázka. Myslíš si, že je lepší, protože pro hodně rodičů teď může být komplikované to, že těch dětí mají doma několik a do toho potřebují pracovat a samozřejmě ještě nějakým způsobem fungovat. Což třeba jako my úplně nutně pracovat teďka nepotřebujeme, ale jako opravdu jako většinu času strávíme tím, že jako se tady něco učíme. Jo. Takže si vůbec nedovedu představit, jak to funguje v rodinách, kde jako ti rodiče musí pracovat do toho ještě. A myslíš si, že je lepší nechat to dítě pracovat samostatně a nedokonale a odevzdat třeba ty vypracované věci s chybami, anebo dokonale, ale za cenu vlastních nervů a času a možná i toho, že pak je známkovaný víc ten rodič než to dítě? A
Pokud by tam došlo teda k tomu, že odevzdám úkol, nevidím ho, tak já asi jako radši bych to napsala. Tento úkol nekontroluju, Bednářová. Prostě já jsem dala tomu učiteli nějakou zpětnou vazbu, to je opravdu práce mého dítěte a mé dítě to evidentně neumí. A vy se snažte teda s tím něco jako učitel vyřešit, jak mi s tím můžete pomoct. Takže i toto je řešení, ale zase je to o té komunikaci, aby ten učitel věděl, proč ten úkol je teda odevzdaný v takovém stavu. A se k tomu může ten učitel zase nějak postavit. A mnoho rodičů zase vidí domácí úkol z té stránky, že když to tomu dítěti nejde, že se tomu dítěti to snaží doma vysvětlit tak, aby ten úkol teda byl co nejlépe. Jo, ale mnohdy se opravdu zadávají úkoly z toho důvodu a ten učitel to většinou řekne, požádá ty rodiče, nepomáhejte těm dětem, já teď potřebuji vidět, jak fungují prostě doma a jestli to prostě zvládají. Protože dokud to vysvětlí ten a udělá za to dítě ten rodič, tak zase to pro toho učitele žádná zpětná vazba není. Takže obojí je asi určité situaci správně, ale chce to vychytat v jaké situaci a hlavně zase vykomunikovat s tím učitelem, jaká zrovna ta situace je. No jasně. Hele, taková oblíbená otázka, kterou já dostávám závěrem. Občas se mi pod články nebo pod videí objeví taková otázka, že až když budou všichni podnikat z pláže, tak kdo bude potom učit ty naše děti? Což je reakce samozřejmě na to, že ne každý může podnikat online, s čímž já souhlasím. Ty jsi jako učitelka vyzkoušela, jaké to je podnikat z pláže a odejít ze školství, co jsi udělala a nakonec se tam zase vrátila. A myslím, že to tvoje proč jsi to udělala odpovídá i na celou tu otázku. Co k tomu řekneš? No, já jsem se vrátila velice brzo, já jsem to vydržela v online světě asi půl roku a byl jediný důvod ten, že mi strašně chyběly ty děti. Já prostě potřebuju být v té třídě, mezi těmi dětmi, mít je pěkně prostě nějak tam posazené na tom koberci, spolupracovat s něma, oni prostě děti jsou v tomhle úplně úžasné, mají pořád pozitivní náladu a mně přesně tohle chybělo, takže a na tomhle ujíždí většina učitelů, takže se opravdu neobávám, že bychom všichni hromadně díky tady té zkušenosti přešli do online světa. My už se, a jsou toho plné učitelské diskuze, prostě všichni už se těší do těch svých tříd, na ty své děti, potřebují je mít kolem sebe, takže tady toho bych se u učitelů určitě neobávala. No. Je to přesně ta odpověď. Mnoho lidí prostě potřebuje mít opravdu ten, v tu chvíli, řekla bych, skutečný svět. Možná ta odpověď, nebo možná to tkví jako i v tom, že prostě vás to baví a možná si to člověk uvědomí až v okamžiku, kdy to nemá. Asi ano. Že často člověk třeba nadává na nějakou tu aktivitu nebo i na nějakého člověka nebo na něco ve svém životě a pak když to ztratí, tak najednou zjistí, jak moc je to pro něho důležité. Tak nějak to vnímám. A to, co jako já vidím zatím, že jako určitě by nikdy nefungovalo to, že by všichni podnikali z pláže v tom smyslu, že by všichni fungovali jenom online, je právě v tom, že spoustu lidí baví ta jejich profese opravdu v tom smyslu, že ji vykonávají a že chodí mezi ty lidi anebo prostě poskytují tu službu a je to pro ně naplňující. Takže teďka si myslím, že i ta aktuální situace pomůže hodně lidem uvědomit si, co vlastně na té své práci mají rádi, že jo? Protože teď oni přišli, mnozí, jakože musí být doma, jsou odříznutí od té práce a zjistí, že je vlastně v práci fajn. No, ale co si budeme povídat, odpočinout si je určitě taky důležité v této profesi. Nedovedu si představit, jak náročné to musí být. Tak, tak asi jak všude, no. Všude je něco jako náročného a všude něco pro i proti, no. Ale dokud pořád převažuje to pro, tak je to fajn. Rozhodně. Myslím si, že jak se říká, jakkoliv složité jak překoná dostatečně silné proč. A samozřejmě to platí v jakékoliv profesi. Ono to online podnikání sebou taky nese spoustu výzev, což ty sama víš. A i to si teď může spousta lidí zkusit. Protože třeba online podnikání mimo jiné je o tom, že člověk pracuje z domu,
Zatímco zbytek rodiny je taky doma a myslí si, že jsme přece doma, tak asi nepracuje, že jo? A neustále ti do toho mluví a vyrušují. Takže asi každá profese má svoje plusy a mínusy a nikde to není tak, že by ta tráva byla jenom zelená a nebyly tam žádná negativa. Tak jo, Jaro, hele, já ti moc děkuju za účast tady v mém prvním díle. Já děkuju za pozvání. Plážovníci, příběhy z praxe. Tenhle seriál bych ráda vysílala i nadále v nějaké pravidelnosti. Uvidím, jak se mi bude dařit domlouvat s dalšími plážovníky, nicméně určitě se můžete brzy těšit na některý další díl s nějakým zajímavým hostem, zase z nějaké další zajímavé profese. Jaro, chceš něco říct ještě závěrem, než se rozloučíme? A asi všem rodičům a učitelům vydržte. Určitě. Tak jo, tak já moc děkuju, všichni zdravím, mějte se krásně a žijte příběh, který chcete vyprávět.